Takže čau lidi, vítám vás v dnešním videu, dneska to bude o gemech a o skinech. Vysvětlíme v průběhu ještě, bude to, že na kole štěstí bude každý z těchto skinů, Mexku si koupíme dodatečně a na tom kole štěstí budou muset být každý skin vytočen dvakrát, tedy vám je ještě rychle prokliknu. Colt, Mexka, kterou si koupíme automaticky, ještě jednou Colt, Squeak, Daryl, Spike, Pam a Rico. Tak můžeme se vrhnout na kolo. První bod získává Spike. Jako nevím, jestli úplně chci to Spike, ale no. Druhé kolo získává Spike a Spike asi budeme kupovat. No, takže budeme jít takzvaně hov. Víme co. Pamka má první svůj bod. Squeak má svůj první bod. Colt má taky svůj první bod. A Squeak je další, kterýho si koupíme. Takže tady kupuju Mexku. Omlouvám se za to. Tady Squeaka. Ne, taky Spikea. Spike je tady. Teď už asi toho Squeaka si koupím. A teď vidíme, co že jo. Wingo je lepší. Squeak. A to by bylo pro dnešní video vše. Nezapomeňte dát like a odběr. Tak a čau.